Dámy a pánové, přátelé, vítám vás u dalšího dílu ze hry Rainbow Six Siege. Jsme tady na mapě Zábavní park, já jsem si vzal banditu, bohužel to nebyla moje volba, protože jsem se dostal na tenhle server, na tenhle zápas až asi 5 sekund před koncem a už jsem si nestihl vybrat postavu, za kterou budu teďka v tomhletom zápasu hrát, tak mě to vyhodilo automaticky banditu. Což nevím úplně, jestli s tou jeho brokovnicí je to ideální tady na tuhle mapu, ale tak zkusíme štěstí. Nabito, nemáme moc času, samozřejmě průchod mezi bombami je základ pro hraní. A někam bych chtěl asi reinforcenout ty zdi, že? Ale nejdřív to zabarikádujem tady. Máme kavéru, tak jsem zvědav teda, jak se předvede v tomhle díle. A já to rychle zelektrizuju, tady jeden, druhý, třetí, už odhalili kavéru, no to je špatné, čtvrtá, tak aby se hodně rychle teďka přesunula někam jinam. Nabíjí, výborně, a už se sem někdo doluje. Už se sem někdo doluje, já tam asi hodím C4. Asi. Škoda. No. Valkyrie, he is on the left side. Fajn, tady to vypadá čistě, takže největší problémy máme tady u ledničky. No, to mívám často taky, hlavně v noci, když se zbudím a mám na něco chuť, tak to mám taky hodně takové velké problémy, že člověk potom do kelu. Tak to nejsem teda moc zrovna v pěkné situaci, nebudu lhát. A fakt bych nerad teďka umřel. No. To prčic. Tak ale Valkyrie, to se mohla trošku předvést líp. No, zrovna když mluvíme o Valkyrii, tak to mě napadá, že bych si... Vlastně nemůžu si ji v dalším kole vzít, no. Protože v dalším kole už budeme nejspíš útočit. Každopádně... No do kelu! Tak to bylo dobré. Kdo si mě z vás v komentářích prosil, ať určitě zkusím zahrát Valkyrii s jejím samopalem MPXkem, tak jsem řekl proč ne, nedělá mi to žádný problém. Takže jakmile bude další zápas... Nádhera, tak tohle bylo ale pěkné. Nice job, boy. Do keby, to je jasná volba, pro mě teda. Aha, někdo tady po mně chce moji oblíbenou do keby. Tak OK. I am giving do keby. What is the problem? No problem. No tak to jsem si mohl nechat rovnou. Když... tak to bylo dobré. OK. Velice zajímavé. Každopádně no, sice do keby nemám, ale tak aspoň jsem se vynasnažil vyhovět tady pánovi, který asi hraje za ní stejně jako já a mají taky ve stejné oblibě jako já. Všichni jsme na jednom spawnu, kromě Termita. Termit jde svojí vlastní cestou, to se mi líbí. Uvidíme, jak mu to půjde. Takže, kamerka jedna a já mám defuser, jo? No ne, kecej. To bude zajímavý. Barry, když dostane do ruky defuser, to není úplně dobrý. Dobře, podíváme se, jak to vypadá zde. Já to asi, no. Nemůže to někdo rozbít, prosím? Destroy, please. Tak asi ne.
thank you, Ash, very much. A jdeme na replikátor samozřejmě. Jdeme si zmapovat, jak to tam vypadá. Tak tohle bylo velice rychle, OK. Ale aspoň víme o tom, že tam někdo teda je. Blackbeard už má rozbitý štít, podle všeho. Tohle není dobrý. Škoda, že se to nabíjí tak pomalu, no. To je jediná nevýhoda tady tohohle replikátoru, že to musíte, že musíte hodně dlouho čekat, než si znovu potom zahrajete. OK, tak tohle ale už je vážně trapný. Tady už Blackbeard umírá pomalu. No. No. OK, já tě budu asi chukryt. Tak, kdyby náhodou nás tady přepadli. Ale už je to jenom jeden, jo? Už jenom jeden, no tak v tom případě to asi risknu. A, tak Eška to riskla za mě. Jo, tak on stál tady. Tak bacha, to jsem ale nečekal. To kdyby... Jo, tak to byl někdo jiný. Ale i tak by to bylo. By to nebylo dobré, kdyby ten člověk byl naživu a potom do mě vyprázdnil zásobník během toho, jak bych skočil, jak bych přeskakoval okno. Takže do Kéby asi dneska nic, nebo v tomhle zápasu nic. Určitě další zápas si ji vezmu, protože to je moje prostě láska. No a místo toho teda vezmeme Hibanku. Tak tady asi už někdo nechtěl danému člověku vyhovět. Nebyl tak hodnej jako já a ochotnej. Ano. Yes, he is. Ano, je. Fajn. No, protože já jsem neměl problém, že jo? Dát doku. Akorát on si ji nestihl vzít, no, chudák. Nevadí. Bohužel je to časté, že člověk o někoho poprosí, protože ví třeba, že za tu danou postavu hraje dobře a že se mu s ní hraje dobře, jenže nestihne si ji vzít, někdo mu ji vezme jiný a on potom jenom slušně poprosí daného dotyčného, aby mu tu postavu půjčil. No jenže tohle je hráčská komunita, tady máme spoustu dětí, tady máme spoustu nevychovanců, kteří prostě nejsou ochotní. Já jsem vážně, teďka budu mluvit naprosto na rovinu, jsem nikdy neměl problém půjčit nějakého agenta. Nikdy. Prostě jsem si vzal jiného. Když daný člověk od toho agenta poprosil, nikdy mě to nedělalo problém. Zatímco mnohokrát jsem se setkal, když jsem opravdu žádal o nějakého agenta, tak mě hodně lidí nevyhovělo. Bacha na nohy. Jo, tak tady to máme uzavřené, takže tady by to mělo být OK. Ale někdo by mohl jít odsud, že? Oho, jako kdybych to neříkal, Hele, a Blackbeard nám, bandit nám zmizel. Neviditelný bandit. Jo, tak, já jsem si pro tu hlavičku normálně přišel. Já hlavně, že říkám, že tam nejspíš bude a sám na to naletím, no. Paráda. Tak hoši, ale pojďte, to musíme dát tři versus pět. Tak to nevypadá úplně nadějně, ale uvidíme, jak se pochlapí. Hoši. Jako, co ty tam děláš? Tancuješ, nebo co? Podívám se na Dokéby, kterou jsem chtěl předtím já. On the right. Friendly, last operator standing. The diffuser is no longer in your possession. Op 4 eliminated all friendlies. Jsem zvědav teďka, jestli se mě opět někdo zeptá. Teď jsem si uzmul tady do Kéby. Jestli se mě někdo zase zeptá, jestli ji nechce. To by nebylo úplně dobré, protože teďka jde o hodně. Stačí jedna prohra a prohráli jsme na plné čáře. Nebo ne na plné čáře, prohráli jsme úplně. Tak, na plné čáře bychom prohráli, kdyby to bylo 0-3. Což naštěstí tak není, to by byla vážně potupa. Slyším výstřely, které by měly směřovat ze zhora. Jasně, už je to tady, no. Tak máme velice podobný obrázek, bomby jsou sice rozmístěny trošku jinak,
ale stále tady je možnost, že mě trefí tak jako minule. Proto si dám teďka na to velký pozor. A rozhodně nebudu tak zbrklej. Protože všichni mi dáte za pravdu, když řeknu, že to byla naprosto zbytečná smrt. Tak v téhle hře je samozřejmě každá smrt zbytečná, že? Ale někdy prostě sami vidíte, že jiná možnost to nebude. Když jste třeba v nějaké velké přesile, když oni jsou ve velké přesile a vy jste třeba zbyli jenom poslední, no tak to je potom jasné, ale takhle, no jasně. Jasně, no tak to ne, hochu. To ne, to bude hezky kouř. Smoučiček. Tak a raz, dva, tři. Teď. Tak, to jsem zvědav. Zkusím prozvonit. Dobrý den. Dovolali jste se do hlasové schránky. No, už tam po mně někdo chtěl střílet. Jasně, tak štít tam mají. Tady to vypadá dobře. Ale ten štít se mi nelíbí. Ten štít se mi vůbec nelíbí. To nebude dobrý. Tak, děkuju, Eško. Teď jsi mi udělala radost. Jo, pozor, no jasně. Gojo. To je mi úplně jasné, takže výbušné. Výbušné štíty. Blackbeard, watch out this. Potřebuji, aby se zaměřil na tady tuhletu část a já si vezmu tu část, kde byl ten štít. Protože něco mi říká, že by tam někdo odsud mohl vylézt. No. Jo, já mám plant, bacha. Tak to bych si měl pohnout. Přece jenom minuta a 44 vteřin uběhne rychle. Dok. Kurňa, tak hoši, dělejte něco. Pohněte si. Nechci si teďka plýtvat v to poslední vyzvánění. Protože přece jenom může dojít ještě k horší situaci, kdy to budu potřebovat. Takže zatím budu vyčkávat. Já mám takové tušení, že tady někdo je, ale to se mi asi vážně jenom zdá. Kůrník. Bacha, jsou tady jsou. No, tak pojď. Pojď, vystrč tu hlavinku. My jsme jenom dva. Tak pojď, mistřuj. Pojď. Juchu. Jsme tam a já budu teďka jenom čekat. Čekat a tiše čekat. Tak, zavoláme. Teď se to hodí. Dochází ti čas, kamaráde. No. To už nedá. To už nedá, ani kdybych chtěl. Tak, nádhera. Kolínečko se mu trefil. Těžce vybojované, ale vítězstvím. Vykoplo mě to do klubovny. Jsme v rozehrané hře. Je to 1-0, takže pro nás samozřejmě, což se mně hodně líbí, tak to bych to chtěl po každé, kdybych se někam takhle ocitnul v nějakém už rozehraném zápasu. A vzal jsem si Valkyrie, ovšem dneska jsem si vzal její samopal MPX. Protože kdo si z vás v komentářích mě prosil, ať určitě v nějakém videu ten její sapík využí, tak jsem napsal, že proč ne a hodlám tady tenhle ten slip, co to kurňa bylo,
To jsem teďka teda vůbec nepochopil. Létající dron? Vážně? Opravdu? Levitující? Pěkné, pěkné. Ubisoft mě vždycky dokáže překvapit. To jsem rád. No a já už předtím jsem si tady s tím sapíkem chvilku hrál. A musím teda říct, není špatný. MPX-ko prostě, používá ho i Varden. A jako nesklame, rozhodně nesklame, ale pro mě, jakožto pro člověka, který celou dobu hrál s Valkyrií za, nezavírej mi před nosem tady kapkané, prosím tě, hrál celou dobu za Spas, je to trošku nezvyk, je to trošku takové nepohodlné, protože přece jenom nemáte, máte jen pouze C4 na to, abyste si udělali někde do nějakého softwallu nějakou tu díru, nějaký ten průchod, ale to je v podstatě všechno. Využijte C4 a to je všechno. Nemáte už další potom možnost, jak právě rozbít nějakou věc, rozbít softwall, takže u Valkyrie ta destrukčnost potom ztrácí tu roli. Já ho asi oběhnu, vůbec nebylo třeba, tým si s tím poradil úplně geniálně. Chtěl jsem ho oběhnout blice, ale než jsem vůbec tak stačil učinit, tým si ho podal. Možná z někteří z vás jsou překvapení, ti co mě ojojoj sledují delší dobu, ale ano, skutečně jsem si vzal blice a teď mě dokonce i ochránil před spawnkillem, takže přece jenom ten štít se k něčemu hodí. No ne. Jo, já bych ho tam měl krýt, že? Asi. No, kurňa. Tak, pojď. Pojď, hochu. Semka, pojď. Já se nenechám kvůli tobě zastřelit. Kdo si z vás v komentářích mě taky prosil, ať vyzkouším blice? Já jsem taky odpověděl a slíbil, že to není problém a že tak učiním. Takže já svoje sliby plním samozřejmě. A teďka... Navíc... Je to perfektní teďka příležitost, když vyhráváme. Protože já s blicem vůbec neumím. A když s nějakým agentem neumím, tak prostě za něj nehraji. To je logické. No a blitz byl právě jeden z nich. Takže já jsem ani nikdy nechtěl za něj moc hrát. Přece jenom ty štítaři mě nějak moc jako nenadchli. Vždycky jsem rád, když hraje za montáně nebo za blice někdo schopnější než jsem já. Jak tady to vypadá dobře. A jdeme na to. Vždycky zapomínám, že vlastně můžu tím štítem dotyčného na chvíli oslepit. Fajn, oni jsou úplně dole. No. OK, a já mám planting zase. Já mám zase plant. Hoši, nechtějte mě rozesmát. Ajeje. Mohl jsem vystřelit? No, dokonce jsme prohráli. Tak tohle byla moje poslední zkušenost s blicem. Ne, dělám si legraci samozřejmě. Určitě dám v dalších dílech prostor pro něj. Ale teďka, když už jsme prohráli, vezmu do keby. Jistota je jistota. No, a tady máme nějakého special blitzem, takže pán určitě bude vědět, jak se tady s tímhletím operátorem má hrát. Takže jsou úplně v tom nejvyšším patře. Takže máme tady opak. Ale kdo to tam po mně zase šije? Hoši, to jste fakt trapní. To jste vážně trapní. Vysteč tu hlavu ještě jednou a ustřelím ti. No, tak co bude? Bude? Ale no tak, pojď. Pojď, už se ti nechce. Jednou jsi vystřelil a už... už tam je. Tak pojď. Pojď mi. Pojď. No tak. Vystrč tu palicu. On prostě nepřijde. No tak, fajn. Já to vezmu vrchem, jako vždycky na téhle mapě. Já už snad ani nic jiného nedělám.
Kamerka, jo, pryč, výborně. Tak. Tamhle vidím rozbitý hatch, výborně. Takže hned využiju. A jak to vypadá zde? Kurňa, to není dobrý. On mě tam slyší. Já slyším zase jeho. Mira, jasně. Tak Mira. No jo, kde je? Kurňa! Takže aspoň vím, kde je. OK. Fajn, tak teď to nesmím hlavně pokazit. Já ho slyším. Sakra, neznervozuj mě. Ah, jo, já to nesnáším tady ty lety. Tak pojď. Pojď mi. Ticho buď, soustředím se. Nádhera. Takhle to má vypadat. Please don't talk to me when I'm playing this game. Thank you. Super. Takže máme tady... Tyjo, ten Borec mě fakt teďka vytočil. Máme tady další vítězství. Děkuji vám za zhlédnutí a zase někdy příště třeba u dalšího dílu ze hry Rainbow Six Siege. Ahoj.